Za 2 kilo se vyfotím. Taková krádež. Strašný. Aha, o, oni to neumí, vole. Františku, přijďte potom. Děkujeme. Máme návštěvu, ale přijdem. Přijďte. Nás si ho taky dotáhnete. Ať ví, co je to kultura. Čau. Ještě já se podívám, ten kořec je záhrada. Jestli je tam ještě modroky, ještě já si na ně zavolám. Jestli je tam ještě modroky, ještě já si na ně zavolám. Ještě modroky, ještě si na ně zavolám. Se budeš přešívat. Se budeš přešívat. Já se těšit budu pod celou šavličkou. Já se těšit budu pod celou šavličkou. Se budeš přešívat. Mávej. Zdravíčko. Zdravíčko. Jo? Normálně to což aj tu bílou. Pepko, vyskoč.
Děkuju.
Tak budu koukat. Nebudu to. Běžte boky! Rozejděte se! Rozejděte se! Jdeme, běžte boky! Žádný tady ovaci, žádný ovaci. Nehodně, za tebou přijdu. Za tebou přijdu. Zářvaný, ty vole! Policajtí! Pojďte si vedle. To dostává policajty. Já to nemůžu mátat. Stenské hoda. Všetci klid hodové. Tak, naše přísné policajty, neúplatné radní, všechny domácí přespolní pod Mádou, vítáme. Jo, jestli někdo z Jehnic, tak je jehničák. Já do toho kecat, takhle, dobrý. Když už jsme u těch našich sousedů, mám tady pro ně krátkou radu. Velký strom z lesa tahat marně, když přes noc máju přeziznou ti zrádně.
Ráno staví nezáběrnou půlku a u sousedu se jí za pišou hůlku a mi řekl, že zavolá. Jo. Nebylo vůbec jistý, že jsem letos přijel. Nebylo vůbec jistý, že jsem letos přijedu přes hodový právo, když jsem přišel do maštale, kůně zmerčil a vzal kramle. Mantel mě přes rok zase kousek srazil, jsem mě kousek srazil. Je to špatně napsaný. Naštěstí mě po ulici zehnali bričku a švadlený narychlo spíchli nový mundur. Aby hode proběhle, klidu. Jak se Ježišmarja, Josefe. Jak se sluší a patří, vydávám tento hodový médu. To je dlouhý jak ten toaletní hajzlpapír. Odtéte mě to, ať se do toho zamotám. Paragraf první. Českým stárkům a stárkám se nařizuje, aby poctivě békali, jochali, dodržovali pitný režim a brali všechen hodové lid tancovat pod máju, aby neměl někdo čas zbytečně plkat nesmysle, a nedej bože pomlouvat sousedí. Paragraf 2. Vítám tady naše hasiče. Dneska nebudou jezdit nikam zabíjet hoře nebo jiné hmyz, pojedou nikam házet pytle s pískem proti vodě nebo hasit nějaké fajruny. Toho si za celý rok užili dost. Tak ať mají nějakou změnu, tak ať se jim tímto nařizuje, aby všem stárkům pomáhali békat a tancovat pod májou a aby si dali malouška, pivo nebo decku vína. Za mě můžou i burčák si dát klid, ne? Paragraf 3. Jako každý rok u nás s radostí vítám amatéry z Dobšic. I těm se nařizuje, aby poctivě hráli a zpívali pro všechny, kdo jsou tady pod májou. Jen ať si nemyslí, že průvodem to pro ně skončilo. Do půlnoci se musí snažit, aby si zasloužili těch pár hektáků, co pro ně v obecní kase zase zbylo. Pokáni, jo? Nezhaslo mě to čvaňo. Dobré, Daržínko, kája to umí. Tady už se zase šetřilo, nemám ani opálený. Ty hasiči fakt nebudou nic dělat. Našemu hospodskému... Paragraf 4. Našem hospodském se nařizuje, aby cenili zuby na každého, kdo k ním zavítá rošenku, a jestli si myslí, že když jsou tady už 16 let, že jim někdo odpustí pivo pod míru, tak to ať na to ať zapomenou. A jestli nebude mít někdo na zaplacení, ať to napíše na futro a starosta to potom smázne. Juh. Paragraf 5. Naši vážení páni radní budou dohlížet na to, aby hodová zábava probíhala, jak se sluší a patří. Kdyby někdo dělal bugr, tak na ně pošlo naše policajty, kteří splní slavnou přísahu kudecký rumu, čárka, odvedou ho do obecní šatlave a tam budou muset
Tam se budou muset vykoupit vínem nebo burčákem. Paragraf 6. Všem hodovým hostům se nařizuje, aby byli veselí, nemračili se, dali si něco dobrého k pití, raději to něčím zakousli, aby se potom moc nemotali. Nepospávali po stole a hlavně, aby nedělali ostudu, jinak budou v řečích až do ostatků a to jistě nikdo nechce. Paragraf 7. Aj na máji. Jestli za mnou ještě stojí, nebo věrnici se stalo asi něco, ale to nevadí. Že na máji bude i hodový právo, které budou poctivě hlídat naši stárci i stárky. Když chytnou nějakého nenechavca, kterému se právo zalíbí, dostane takovou čočku, že na to do velikost bude vzpomínat. Nebe, ovšem, za správem krable musí ho mu stárci vyplatit, o co si řekne, a rozhodně lacný to nebude. Paragraf 8. Tady pod Májou se hody budou konat celé zbytek odpoledne. O večeři se přesuneme do sálu, kam vás všechny tradičně zvu. Konec hodu vyhlásí o naši radní, až uznají za vhodný. Teprve pak dotančíme, dopijeme a půjdeme domů. Tomu bych chtěl říct, že správná holka má být o 10 v posteli, aby mohla být o půlnoci doma. Vysvětlím v Satlavě. Jo, a ještě bych chtěl říct, že pod Májou se budou zpívat chodové písničky, protože máme málo. Jedni zpívali koledy, protože byli vánoční stromy. Tak to bylo všechno, co jsem se do tohohle zařízení zespolil. Zařízení, ne zařízení. Keď co bylo dost, tak si to snad všecko zapamatujete a budete se tím řídit. Po celý hody. Radujte se a veselte se, neboť vodlecký hody jsou velká sláva. Tak, teď předám Starkovi. Právo, vyslovená, podem a hode můžou začít. Juh. Nepokám! Policajt! Policajt, nepokám!